ale ráno to bylo super teda, už to takový trošku rozježděný, ale jde to. Dáme si teda forendový pinky, ne? Narozeninám. Já vám všem moc děkuju, jste hrozně hodný, jste super. Děkuji.
dítětem. Točí toho. Jsme se pára tady, jo? Davide! Já se to neberu osobně. Jení. Tak jak se jezdí? Jo, dobrý. To je to, co jsem říkal, ale jinak dobrý. Rám to bylo úplně.